Hráči, kteří umlčili své kritiky? V dnešním videu se podíváme na hráče, kterým nikdo nevěřil, někteří z nich dokonce neuspěli v jiném velkém klubu, přesto se nevzdali a dnes už je všichni berou jako kvalitní fotbalisty. Já jsem Práža a vítám vás u novýho videa na Fotbal Netradičně TV. Desátý místo, Patrice Evra. Na Old Trafford se Evra vydal na začátku roku 2006, konkrétně 10. ledna roku 2006, kdy přišel jako jeden z předních světových obránců z francouzského Monaka za pouhých 5 milionů liber. No a ve své první sezóně ale vůbec nestíhal tempo ostrovního fotbalu a začalo se mluvit o propadáku. Evra se ale během následujících let zařadil ke stálicím úžasného klubu, jenž tehdy vedl legendární Sir Alex Ferguson. Jeden z nejlepších levých obránců historie Premier League odehrál za Manchester United přes 379 zápasů zaznamenal 10 zásahů a úctyhodných 40 asistencích. Zároveň, když se dneska zeptáte prakticky jakýkoliv fanouška Manchester United, tak drtivá většina z nich řekne, že nejlepší lev je právě Patrice Evra. Samozřejmě byly tam i nějaký konkurence, někdo může říct i někoho jiného, ale pokud se podíváme na ty hráče, který jsme my zažili, tak si myslím, že Evra prakticky asi nemá konkurenci. Deváté místo Mohamed Salah. Není žádným tajemstvím, že jeho první působení v Premier League byl totální propadák. Do Chelsea přišel jako talentovaný křídelník z Bazileje a z celkových 19 zápasů dal pouhé 2 góly a 4 asistence. Přes Fiorentinu a AS Řím chtěl všem dokázat, že na to v Premier League opravdu má a tak přišel jeho přestup do Liverpoolu. V létě 2017 za 35 milionů euro po neuvěřitelné první sezóně, kdy překonával jeden rekord za druhým, byl považován za takzvaný one season wonder, to znamená jednosezónní hráč a i tak nadále musel dokazovat svoje kvality. No ale teďka už asi nikdo nepochybuje o kvalitách Salaha, protože je to top hráč. Prakticky nikdo vám to dneska už nespochybní. Dokazuje to už dlouhou dobu a dneska Salah, světová hvězda. Osmé místo David Decha. Po příchodu na ostrovy zažíval krušné období. Mnozí fanoušci se dokonce ptali, čímže mladý Španěl tolik zaujal bývalého manažera Alexe Fergasna, který za něho v roce 2011 vyklopil Atletiku Madrid 18 milionů liber. Dechia byl často kritizován za hloupé chyby a Občas se i zapomíná na jeho skvělý výkony, kterými několikrát svému týmu pomohl. Třikrát se stal hráčem roku v Manchester United a skoro každé přestupové období se nevyhneme spekulacím o jeho přestupu. V letošní sezóně zaznamenal 8 čistých kont, ale primární byl ten progres, kdy jste viděli Davida jako hráček, u kterého jste si nebyli úplně jistí, jestli nakonec se dostane do toho prvního týmu, jestli bude opravdová jasná jednička. No a nakonec z Davida se stal nejlepší golman na světě. To, že to už teďka neudrželi, je zase druhá věc, ale minimálně na nějakou část byl David nejlepší golman na světě a nebo ještě minimálně bojoval s nojem o toho nejlepšího golmana na světě. Sedmé místo Mousa Sisoko. Po jeho přestupu ke Spurs se hodně lidí ptalo, jak za takového hráče mohlo vedení utratit 35 milionů euro, což v roce 2016 byla na jejich poměrně rekordní suma. Sisoko zpočátku svoji cenu nedokázal obhájit, nejenže jeho hra byla pomalá a nepřesná, navíc byl neustále zraněný a hlasitě se mluvilo o jeho odchodu paradoxně mu právě zranění zabrzdilo v přestupu. I přes kritiku ho Mauricio Početino neustále stavil do základní sestavy, respektive dával mu dostatek šancí a Sisoko mu jeho důvěru splatil především v minulé sezóně, kdy byl nezastavitelný a nastoupil ve 43 utkáních, co se týče všech soutěží. A dokonce byl zvolen nejlepším hráčem Tottenhamu v minulé sezóně. Tady zase vidíme, že na začátku ho i početíno reálně chtěl prodat. Potom se ale zranil, zranění zkrátka zabrzdilo jeho přestup a potom se dostal, nebo potom se zařídil k hráčům, kteří jsou prakticky momentálně klíčoví a byli i na konci početína klíčový pro Tottenham. Šesté místo David Villa. Nejlepší střelec v historii španělské fotbalové reprezentace přišel v roce 2010 do Barcelony z Valencie za 40 milionů euro první sezónu plnil pověst kanonýra, ale v prosinci 2011 si na mistrovství světa klubů zlomil holení kost a byl mimo 8 měsíců. Poté se už nedokázal natrvalo vrátit do základní sestavy velkoklubu, za který mistr světa i Evropy odehrál celkem 119 soutěžních utkání a vstřelil 48 branek. Tehdy 31-letého útočníka katalánský klub odepsal s tím, že již nemá co nabídnout a za 5 milionů euro ho prodal do konkurenčního Atletika Madrid kterému odešel Falcao a přirozeně potřebovali náhradu. I přes vyšší věk zaznamenal VIA v Lalize 13 gólů a pomohl Atletiku k senzačnímu titulu a finále Ligy mistrů. Takže vidíte, i když vás nějaký tým odepíše, prodá vás prakticky za drobný, tak tady vidíme, že se to nemusí vždycky vyplatit. Dalo by se říct, že VIA ukradl titul Barceloně. Samozřejmě VIA nebyl tou hlavní hvězdou, to byl tehdy Diego Costa, ale to nemění nic na tom, že David VIA na tom měl taky velký podíl. Páté místo Robert Pires. Po přestupu do Arsenalu byl kritizován za jeho prohlášení, že anglický fotbal je až příliš fyzicky náročný a také za přifilmované pády. Pires však následně zaznamenal obrovský progres a právě v Anglii prožil nejúspěšnější část své kariéry, kde v letech 2000 až 2006 vyhrál dvakrát anglickou ligu, třikrát FA Cup a byl členem legendárního týmu Arsenalu, který jako jediný v historii neprohrál celou Premier League. Na celou Premier League neprohráli a to se nikdy nikomu nepovedlo. Letos k tomu měl blízko Liverpool, ale nakonec se jim to teda nakonec nepovedlo, jednak kvůli karanténě, ale zároveň i jeden zápas s Watfordem prohrál. Zagendnes odehrál více než 280 zápasů, připsal si 85 gólů a 41 asistencí. Většinu své kariéry hrál na postu levého křídla, ale byl to takový univerzál, který zkrátka dokázal nastupit prakticky všude, pokud se bavíme o záložní řadě, případně ofenzívě. Čtvrté místo, Adama Traore. V akademii Barsi působil od roku 2004 a v roce 2013 debitoval v prvním mužstvu. O dva roky později opustil Španělsko a přestěhoval se do Anglie, kde během tří let oblékal dres Aston Middlesbrough a v roce 2018 se za 22 milionů euro přestěhoval do Wolves. Vevě ani Boro se nedokázal prosadit a mnohými byl považován za promarněný talent. Zlom přišel až přestupem do Wolves, kde se stal hlavní hvězdou týmu, ale ani tam to nebylo okamžitě. První sezónu nastupoval spíš z lavičky, ale letos už ukazuje, že je to hráč, který má obrovský potenciál a reálně si říká o angažmá ve velkém klubu. Klidně i v klubu, který může hrát o titul. Letos si připsal v rámci všech soutěží 6 gólů a 10 asistencí. Na hřišti je nepřehlednutelný a vyniká především svojí silou a rychlostí. A bavíme se o tom, že sezóna ani neskončila, hraje ve Wolves a už teďka překonal čísla některých křídelníků, u kterých se považuje, že jsou top. Takže Adama má za mě určitě obrovský potenciál. Třetí místo, Ciro Immobile. Do Borussia Dortmund přestoupil po úspěšné sezóně v Turíně, kdy se stal nejlepším střelcem serie A v roce 2013-14 s 22 brankami přišel jako náhrada za polského útočníka Roberta Levandovského, který zamířil do Bayernu Mnichov. V BVB byly jeho výkony za očekáváním a po první sezóně odešel na roční hostování do Sevy. Přes návrat do Turína byl v roce 2016 prodán do Lácia Řím, kde se mu podařil restart kariéry a nesmazatelně se zapsal do historie. V současnosti má bilanci 167 zápasů a 116 gólů. V letošní sezóně navíc nemá konkurenci. 33 gólů. 33, neskutečný číslo a to v pouhých 30 zápasech v rámci všech soutěží. Lazio je i díky jeho životní formě bod za prvním Juventusem a nezbývá než doufat, že se letošní ročník série A dohraje a Lazio dostane ještě šanci získat titul. Druhé místo Karim Benzema. Možná až příliš často kritizovaný útočník Los Blancos, kterého fanoušci několikrát odepsali. Pět let hrál za Lyon, se kterým čtyřikrát vyhrál nejvyšší soutěž, a v roce 2009 ho za 35 milionů euro koupil Real Madrid. Ve stejné době Real přivedl také Ronalda a Kaká, což znamená, že Benzemovi nebyla věnována taková pozornost. V letošní sezóně sahá na nejlepšího střelce týmu a ve svých 32 letech vládne útoku španělského celku. V letošní sezóně také zaznamenal významné milníky, když svým 241. gólem dorovnal Ference Puskáse a dostal se na pátou příčku nejlepších střelců madridské historie. Lídrem pořadí je Cristiano Ronaldo, který má 450 střelených branek. První místo Jordan Henderson. V létě roku 2011 přestoupil Henderson do Liverpoolu za 20 milionů liber ze Sunderlandu, jenže na výkony z předchozího působiště nedokázal navázat a řada expertů ho odepsala, často se spekulovalo o jeho odchodu. Své kvality Hendo prokazoval již ve smolné sezóně 2013-14, ve které sahal Liverpool po titulu. Po odchodu Gerarda v roce 2015 hledal Liverpool nového kapitána a sám Gerard Henda doporučil s tím, že on je ten pravý lídr, který je potřebný jak na hřišti, tak v kabině. Dlouho však hledal své místo v základní sestavě a i nyní, kdy pravidelně nastupuje v základní sestavě, tak jsou často jeho kvality přehlíženy. Problém může být to, že bývá příliš často srovnávaný právě s Gerardem. Jejich role v týmu je ale úplně odlišná, zatímco Hen doplnil defenzivnější roli, která spočívá v zachycování přihrávek, neustálém napadání a stabilní hře ve středu hřiště, tak Stevie byl naopak více ofenzivním záložníkem, dokonce začínal na křídle a byl schopný vstřelit klidně i 15 gólů za sezónu to je v případě Hendersona absolutně nereálný, ale svoje kvality určitě má. A vy mi můžete do komentářů napsat, kdo je podle vás nejvíce nedoceněný, respektive kteří hráči už dokázali umlčet svoje kritiky. Můžete mi to dávat do komentářů a mrkněte i na můj Instagram Práž originál, dám vám tam teďka docela zajímavý stories, takže tak. Pro dnešní video je to teda všechno, tak se nezapomeňte mrknout i na naší uzavřenou skupinu, kdy už brzo budeme spouštět fotbal, streamy z fotbalového manažera, budeme hrát s velkem buď Bundesligu nebo La Ligu a budeme hrát teda proti sobě, takže se máte na co těšit, vy v uzavření skupině to uvidíte, pokud ještě nejste v uzavření skupině, tak tam určitě, určitě doražte za náma taky, abyste mohli streamy sledovat. A pro dnešní video už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.